výsledek 2-0 proti Wolfsburku. Jak to teďka po zápase, těsně po zápase hodnotíš? Tak Wolfsburg ukázal svoje kvality, je to topový tým a nenadarmo jsou tam, kde jsou. Ale myslím si, že jsme byli hodně kompaktní a ubránili jsme většinu šancí Wolfsburgu. Jen škoda, že jsme ty dva góly dostali, protože vždycky tam ta hráčka byla, nebo při tom druhém gólu tam hráčka byla sama a při tom prvním jsme se tam špatně navázali. Takže je to škoda, ale myslím si, že jsme podali skvělý výkon. A Slávisky měli taky šanci v zápase, tak určitě to nebylo na jednu branku, což je určitě pozitivní. Určitě to nebylo na jednu branku. Myslím si, že to bylo takový nahoru dolů. A my jsme si vytvořili pár šancí, mohli jsme z toho rohu dát gól v prvním poločase a je škoda, že to tam nepadlo. A co říkáš na atmosféru tady v Edenu? Já bych chtěla hrozně poděkovat divákům. Jsem strašně ráda, že tady přišlo tolik diváků a bylo to skvělé. Celý zápas nás hnali kupředu a jsem strašně ráda.